Vítejte u dalšího dílu Translatovlogu. Já jsem Kája a společně se dnes podíváme na to, kdy tlumočíme v první osobě a kdy naopak používáme třetí osobu. Obecně platí, že se tlumočí v první osobě. Jsou ale i situace, kdy je lepší přejít do osoby třetí. Důležitým faktorem je přehlednost. Může se totiž stát, že bude mluvit více řečníků po sobě. V komunitním tlumočení by mohlo jít například o situaci, kdy jsme na úřadě, nejprve mluví delší dobu jeden zaměstnanec a na závěr ještě něco dodá druhý zaměstnanec. Potom je důležité přejít do třetí osoby a dostatečně dobře odlišit, kdo co říkal, aby se v tom náš klient nestratil. Přehlednost je ale samozřejmě důležitá i v jiných kontextech. Například pokud budeme konsekutivně tlumočit nějakou debatu, může se nám stát, že se nám bude také hodit tlumočení ve třetí osobě. Představte si například, že budeme mít debatu, ve které bude moderátor hovořící česky a hosté, kteří budou hovořit jak česky, tak tu budou hosté, kteří budou hovořit anglicky. V takovém případě se může velmi lehce stát, že moderátor položí otázku v češtině a ještě než ji stihne přetlumočit tlumočník do angličtiny, tak jeden z těch českojazyčných hostů začne česky odpovídat. V tom případě je potom při tlumočení opět potřeba odlišit, na co se moderátor ptal a následně co který host odpovídal. Tlumočení v takové situaci by mohlo tedy vypadat například takto. Moderátorka se zeptala, co si o tomto řešení myslíte? Myslíte, že je to správná cesta? A host, pan Novák, odpověděl. Já osobně si to rozhodně nemyslím. Jak vidíte, tuto situaci řešíme nějakým uvozením přímé řeči, třetí osobou a zároveň můžeme také používat nejenom intonaci, ale také nějaká gesta, například ukážeme rukou, nebo se třeba i pootočíme a podobně. Zvlášť v komunitním tlumočení můžeme narazit na klienty, kteří se s tlumočením ještě nikdy v životě nesetkali. Vždy je dobré na začátku svou roli objasnit, představit se, vysvětlit, kdo jsme a co tam děláme. Mohlo by to vypadat například takto. Dobrý den, já se jmenuji Karolína Sýkorová a dnes vám budu tlumočit. Bohužel ne vždy je na představování se a objasňování situace čas a prostor. To je v současné době často případ asistenčních center pro ukrajinské uprchlíky. V takovém případě můžeme nejprve tlumočit ve třetí osobě, aby uprchlík pochopil, kdo se ho na co ptá. Tlumočení potom může vypadat například takto. Policista se vás ptá, jestli máte zajištěné ubytování nebo jestli s ubytováním potřebujete pomoct. Následně potom můžeme postupně přecházet do první osoby. Poslední aspekt, který bychom v tomto videu rádi zmínili, je vypjatá situace. Někdy je vhodné přejít do třetí osoby při tlumočení právě v vypjatých situacích. Co si pod takovou vypjatou situací představit, může jít například o to, když půjdete tlumočit k lékaři a ten lékař bude svému pacientovi sdělovat nějakou velmi vážnou diagnózu. V takovém případě někdy je vhodnější opravdu přejít do třetí osoby a tlumočit například následovně. Lékař říká, že vyšetření prokázalo, že se jedná o zhoubný nádor. To je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za zhlédnutí tohoto videa a doufám, že pro vás byly informace užitečné. Za celý tým Translatovlogu vám zároveň děkuji, že pomáháte.